Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u dalšího Replaytria. Jak jste si všimli určitě z náhledového obrázku, tak případně z názvu videa, dneska se podíváme na tři replaye zahrány s T-34-3, novým Tier 8 čínským prémiovým velmi, velmi dobrým středním tankem, který se mi podařilo díky mému moc hodnému divákovi získat, který mi koupil 5 bedníček, a, nebo v podstatě 7. Koupil mi dvakrát jednu, pak těch pět. Když koupil těch pět, tak z první bedny padl právě tento stroj. Já jsem samozřejmě počkal jsem si na nabiják a tím pádem všechny tyto bitvy byly zahrány pouze s nabijákem. Já si myslím, že ta první ani ne, protože jsem nabíjel ještě víc než, nebo možná už jo. Podívám se hnedka, tank nabíjí bez nabijáku nějakých 14, no je, takže tady už jsem měl nabiják, nabíjím 13,6. A nacházíme se teda v první bitvě, nacházíme se na mapě Middleburg a tato bitva nebude nějak damageově nějak jako uchvatná, nicméně vám ukážu velkou, velmi velkou sílu alpha damage a jak mi alpha damage tohoto stroje vyhrála bitvu. Dost možná bych to vyhrál i se strojem, který by měl místo alfy DPMko, nicméně ta alfa tady byla opravdu velmi užitečná, uvidíte v zápětí proč. Bohužel jsem tady dostal hned na začátku nějaký velký soustřely od té Isuny. A nyní se tady přes Haldown, nebo přes věž, kterou má tento stroj velmi, velmi dobrou, jsem se tady farmil toho prototypa. Jelikož mám 270 na heatu, tak jsem nabil heata, protože jsem ho plácal do věže, do vany a bylo mi to úplně jedno. Teď už prohráváme o 300 bodů na body a prohráváme o dva stroje. A to už vůbec nevypadá jako výhra. T20 si tady jede pro to SUčko, SUčko ho zabilo, kdyby ho nezabil, tak ho zabiju já, to nevadí. Trošku jsme dorovnali, nicméně ten rozdíl v těch životech tady je. Nyní ta 1375, nebo to je dokonce 1390, ta 1390 zabilo to SUčko a já díky Hčku jsem dorazil 451 HPček, který ta 1390 měla. Takže jsem upozornil tým, ať decapovat báze a nyní vlastně jediný způsob, jak toto vyhrát, je zabíjet. Já se proto nabijím heata a budu tady střílet toho prototypa, čímž resetnu znova pod 900 bodů. Mají ještě 3 tanky naživu a už nyní mají nějakých 70 bodů do výhry. Já nyní musím se soustředit na killy, abych resetoval. Opět jsem to resetl o 30, už jsme to dorovnali a nyní je to jenom o tom, oba tanky, i T29 i M4 mají kolem 500 HPček. Tady už bylo 995 bodů a podařilo se nám to spolu, myslím, že s tou Isunou a se mnou vyhrát tuto bitvu. Bylo to strašně ofous, ale podařilo se nám to vyhrát, což bylo hrozně super. 1882 damage, což není nějak nic světoborného. Druhá třída, válečník, 948 base expu, protože jsem hrál bez premiového účtu, 4 killy. A v podstatě ta Isuna zahrála velmi slušnou hru. Tento stroj, já se na ním asi za nějakých 15 bitev, já jsem s ním moc nehrál, protože jsem byl teďka týden v Německu, takže jsem nehrál, s ním mám asi jenom 15 bitev, 2600 průměr na něm, mám asi 85 winrate, ten stroj je fakt luxusní, baví mě a určitě s ním teďka budu hrát mnohem víc, takže můžete očekávat buď nějaký komentovní replay, pokud se mi povede fakt něco super, anebo právě replay tria. Druhá mapa Himmelsdorf, osmičkový los, s tím, že na každé straně je 1.9, u nás je 704, na straně přátel je KPZ 70. Já jsem si tady najel na tu Haldon pozici, protože, jak již jsem zmiňoval, tento stroj má velmi dobrou věž a můžu tady, právě jsem tady, můžu takhle střílet to RUčko. Díky tomu, že mám Alfu 400 a mám taky velmi brutální čas zaměření, s tím vybavením, kterým tam mám, tak má asi 2,5 čas zaměření. Tak já můžu dělat snapshoty, to znamená, že vyjedu a vidíte, jak strašně rychle se to dotahuje. Fakt, pokud tomuto stroji se berou ten čas zaměření, tak v podstatě nebude hratelný, tak jak je teď. Někdo mi napsal na moji Facebooku stránku, že přesnost a čas zaměření jsou dvě úplně zbytečné hodnoty.
je to asi dost amatérský názor od hráče, který má 13 000 bitev. Jak vidíte, kdybych tady měl chování děla, jako má třeba Glacial, který má mimochodem úplně stejný dělo jako tohleto, až na vlastně základní munici, tak bych nikdy nemohl dosáhnout takovýchto výsledků. Byl prostě vyjet, nechat to sekundičku doměřit, mít takřka doměřeno a pak střílet. Mám jeden kill, nyní se tady snažím nějak hledat, do čeho bych mohl střílet, aniž by mi byly rány vráceny. KPZ se už na mě otočilo a proto já jedu tak, aby do mě nemohlo do KPZ střílet. Nyní se tady snažím čistě najít něco, do čeho můžu střílet. Dal jsem tady ránu 50, ona mi taky jednu dala, protože mám vyšší alfu, tak se mi tento trade HPčka za HPčka vyplatil. Nyní nemůžu vyjet do Haldan pozice, protože na mě kouká to KPZ. A jelikož tento stroj má někdy tendenci dostávat munici, tak nerad bych to, ten muničák dostal. Teďka tady KPZ-ko vlastně přestalo sledovat mě, tady to dění, proto se mi bylo dovoleno mu dát ránu do boku. A nyní se jenom posouvám. Vyvíjí poslední dva tanky, druhá 50 ze třetí osoby, takřka za jízdy, jenom jsem si na pár sekund zastavil, doměřil, dal jsem mu ránu. Nyní, jelikož mám hodně HPček a vidím, že VKčko má stokový dělo, tak si můžu tady klidně úplně snadno dovolit a můžu si ještě nastřílet nějaký damage. Lidi říkají, že tento strat je špatný, protože nemá DPM, má 4 rány za minutu, něco přes 4 rány za minutu, asi 4,5. To znamená nějakých, já nevím, 1600 DPM, 1617 DPM. Ale stroje s touto alfou si prostě nehrajou na DPM. Musí se hrát tak, aby se využívala co nejvíce jejich alfa a nikoli v to, že můžou konstantně střílet. Toto již bylo M-ko, high caliber spojenec a ostrostřelec, 3455 damage, 2 killy, 1222 base expu. To už byla zajímavější bitva. Není vůbec těžký s tímto strojem nastřílet takovýhle damage. Obecně, když máte stroj s velkou alfou, není moc velký problém si nastřílet. Měl jsem tady ještě skoro 900 spotting damage, takže to bylo nějak 4400 combined. 999 efektivita střelby, já si myslím, že není co dodat. Poslední bitva, která bude damageové nejlepší, se bude nacházet na mapě Perla Dynastie, nebo Dynasty Pearl, tak nějak se ta mapa jmenuje. A samozřejmě já si najíždím do toho parčíku, vlastně z té severní báze doleva. Tady byl špic, dávám mu héčko za 518, dávat s osmičkovým metkem, rolí někdy za 600 héčkem, když se poštěstí, tak to opravdu zabolí. A v této bitvě, to, řeknu vám to takhle, toto není poslední héčko, který vystřelím. Stokový panter 2. Já jsem myslel, že mám Haldan, bohužel mi asi viděl korbu, tak mi dal, ale díky tomu, že vás toko viděl, tak mi dal jenom za nějakých 165 nebo něco, prostě fakt malinko. Já tady Panterovi teda vracím to, že si dovolil do mě vystřelit, že? Jak si dovolil do mě vystřelit. A je to aktuálně tak jenom, že obě strany drží pozice a já si tady jenom střílím damage. Další rána do kometa, pěkný high roll, zatím jsem nešel zatím pod 400. No a tamhle nyní vidíme sedmičkovou husu. A sedmičková husa, jak jsem teďka zjistil, jde probít héčkem. A proto ji najíždím na zadek. Tento stroj je docela i slušně pohyblivý, ačkoliv není to určitě jako třeba, teď mě drono na nic nenapadá, třeba normální T44 je rychlejší. Dal jsem jí héčko na zadek, bohužel jenom za 432, což byl opravdu nízký roll. Ale protože jí tady náš tým neměl probít, tak Enix Tiger i 13 jí cinkly, tak já jí tady nyní dávám héčko, které proměňuje za 469. Já si zajišťuji svůj první kill a jedu si ještě sfarmit zbývající tanky, které ještě žijou, což je potenciální damage pro mě. Vidíte, že mám poškozenou věž, neopravuju si ji, protože není zatím potřeba. Nepotřebuju nějak rychle otáčet věž, abych čelil nepřátelům frontálně. Stoupili jsme se tady jenom s Bulldogem do báze, aby jsme si ji nakepovali a abych měl z té bitvy, toto už takřka je rozhodnutá bitva. Máme i výhodu v bodech, v podstatě jsem to udělal jenom proto, abych měl více expu. Nakoukl jsem tady na midu, protože jsem nevěděl, kde ty nepřátelské stroje budou. A pokud se nepletu, tak teďka se právě u Bčka na minimapě jste si mohli všimnout, že se spotl Borsig. Já jsem se teda spotl taky, ale já si věřím,
protože tento stroj opravdu dokáže hodně podržet. Je to taková hevinka, která je docela pohyblivá. Narazil jsem tady na ISko, který mi dalo ránu a bohužel mi dalo i munici a detrek, takže jsem se musel opravit, ale ačkoliv já nabíjím opravdu dlouho, tak ISko s adrenalinem nabíjí díl než já a teď mě navíc cinklo. Bohužel, já jsem ho cinkl taky, takže touto ranu, která bude za 3 minuty nabitá, již měl zemřít, bohužel nezemře. Dám zatím pouze ránu, nějaký T-44, spojenec ho dorazí. A zbývá už jenom Léve a Borsik. I kdyby jsme teďka umřeli, tak pravděpodobně na body to pořád budeme schopni vyhrát. Borsik tady udělal chybu. Najel si úplně hloupě, já jsem dal za 509 Hčkem, on mě cinknul do věže APčkem. Ta věž fakt podrží, fakt že ne. Opravdu dokáže ta věž podržet. Teď jsem dostal odleva znovu munici, takže to je důvod, proč tam vlastně vozím tu ochrannou sadu. Dal jsem Lévovi 334, on mě cinknul ze zadu, asi mi trefil věž. A toto byla teda třetí bitva, která bude z těchto, který jsem vám tady ukázal, damageově také nejpovedenější. Bylo tam 4340 damage, Mko High Caliber spojené a zase ten sharpshooter a mistr dělostřelec, nebo tak nějak se to jmenuje, za to, že prostě trefují rány v řadě. Jeden kill, velmi slušní kredity, necelých 1300 base expů. Ten tým jsem, si doufám říct, že jsem tomu týmu vyhrál. A viděli jste, že vlastně nebyl vůbec těžký si nastřílet, prostě jsem jezdil a 10x vystřelíte, máte 4000. 4300 damage, to tak sedí. Zhruba těch 400 na výstřel. Takže tak. Takže toto byla T-34-3. Ještě posledních pár dní jsou v prodeji bedny s tímto strojem. A pokud se to opravdu velmi dobrý osmičkový metko, tak určitě můžu doporučit. Je to risk, ale fakt ten stroj je dobrý a jsem s ním hodně spokojený. Tak jo. Takže já doufám, že se vám toto video líbilo, pokud ano, určitě ho můžete ohodnotit lajkem, taky můžete odebírat můj kanál, aby vám neunikly další videa z mé tvorby, jako například blížící se News from the Blitz za březen a taky finální novinky ohledně patche 4.8. Já jsem Xero, moc krát děkuji za sledování, mějte se moc hezky a ahoj.